Ahoj, děti! Strana označená J1 je zakončena pátým cvičením. A já si myslím, že tohle cvičení byste zvládli samostatně. Takže prosím, přečtěte si zadání celé. Samostatně vyřešte. Mějte přerušené video. Až to budete mít hotové, tak se vraťte. Porovnáme řešení a jsou tady ještě dvě interaktivní cvičení. Takže dejte se do práce. To vám to šlo rychle, bezvadný. Tak já si přečtu ještě pro jistotu zadání. Říkej, přečti a označ, čili dej do oválu. Takže tady je ježek, na výběr mám se, je. Takže ježek, ježek, je. Do oválu dám je, slabiku. Jahoda, jahoda, ja po. Ja. Jogurt, jogurt, jo ta, jo. Jiřička, jiřička, ji. Mi ji. ji. Tak tohle je moje řešení. Teď se podíváme sem. Ještě to zmenšíme, abychom to viděli. Ježek je, jahoda ja, jogurt jo, je, jiříčka, ji. Je. Výborně. No a slibované interaktivní cvičení. Důkladně poslouchejte. Lopata. Kolega říkal lopata a vy už saháte po pastelce v barvě zelené, lopata, lo. Jogurt. Jogurt, jo. Léky. Pozor, léky. Lé, zelená je ve vašich rukou. Jahody. Jahody, ja. Seno. Hmm. Seno, se. Tulipán. Tulipán, tu. Sako. Sako, sa. Výborně. A ještě tu máme jedno interaktivní cvičení. Ano, nyní budeme skládat první slabiky. Takže můžete to psát na tabulky s těratelným fixem, anebo jenom mi budete diktovat. Rozhodněte se sami. Takže tady je. Uhum. První slabika. Rozdělte si to. Uhum. A nadiktujte mě. Motýl Aha. letí na kytičku. Složili jsme slabiku ja, jako jablko. Aha. A už mě pomáhajte. Dlouhé nebo krátké? Aha. Jetel. První slabika je. Že je to to samé, no tak dobře. Ježek je. Uh, ho, už mi to diktujete zrovna. Fajn, šikovný. Jo, jogurt. Ne, julipán. Jasný. Tu, tulipán. A ještě tu máme. Uh -huh. A k tomu? Tobogán, to. A poslední. Čekám na nápovědu. Salám, sa! Výborně! Tak já si myslím, že jsme tomuhle cvičení dali maximum.